Ahoj, já jsem Erik a vítám vás u nového videa. Dneska se společně podíváme na to, jak jsem se k rally vůbec dostal. Moje začátky nebyly úplně stejné, jak mnoha závodních jezdců, kteří už přišli z motorsportu, ať už z motokár, z bugin nebo z čehokoliv. Ale moje začátky byly paradoxně úplně v jiném sportu a bylo to v cyklistice, konkrétně downhillu. A k tomu jsem se propracoval tak, že samozřejmě, když jsem přišel domů ze školy a neměl jsem co dělat, tak jsem si doma vzal lopatu, vzal jsem si kolo a obecně všichni u nás na vesnici nebo v městečku jezdili na kole a chodívalo se prostě jezdit do lesa a já jsem k tomu tak nějak přihnul a strašně mi to bavilo, to znamená v roce 2012 jsem jel svoje první závody, byly to regionální závody VBS, což jsou opravdu závody tady okolo Zlína, které paradoxně připomínají rally, protože tam máte taky rychlostní zkoušky. A byla to skvělá škola, tam jsem vlastně vůbec si zkusil poprvé závodit, co to je takový jako mírný závodní stres a hrozně rád na to vzpomínám. Ale samozřejmě tím, že už odmala jsem měl nějaké ambice, tak jsem se postupně dostával výš a výš a výš a chtěl jsem to někam posunout, to znamená někdy v roce 2014. A tak jsem začal spolupracovat s Filipem Polcem a Rastěm Pírmanem a tam mi začala pořádná dřina, protože jsem pochopil, že abych se dostal někam dál, tak samozřejmě to není jenom o tom jezdit na kole, ale o tvrdých, velmi tvrdých fyzických trénincích a zároveň opilování té techniky, zkoušení nových věcí, skákání větších skoků. A v tomhle byl super Filip, protože ten mi dal skvělou průpravu na to, jak vlastně být lepším jezdcem na kole. A u Rastíka Pirmana, tak tam jsem měl tak tvrdé tréninky, že ten mi do toho života dal naopak disciplínu. Tam jsem hlavně zjistil, že když nedojdu na trénink, tak to není to, že jsem nedošel za tím trenérem, ale okrádám pouze sám sebe, protože jakýkoliv takzvaně ulitý trénink je pro toho člověka poměrně dost zásadní věc. Rok 2014 pro mě nebyl jenom rokem, kdy jsem se spojil s Filipem anebo Rastíkem, a trávil jsem hodně času na Slovensku, ale byl to taky rok, kde se do mojeho závodního života dostal Honza Křepelka, který mi následně dělal v uvozovkách, dá se říct, mámu, tátu, výchovného poradce. Protože Honza mi nedělal jenom mechanika, ale trávili jsme spolu strašně, strašně moc času a tím, že samozřejmě člověk se chce nějak dál posouvat, tak musí jezdit na ty tratě do zahraničí, protože v Česku ty tratě nebyly až tak těžké, to znamená, trávili jsme spolu hrůzu času ve Francii, v Itálii, v Monte Carlo, v Sospelu. A ty roky byly skvělé, myslím si, že Honza to se mnou neměl vůbec jednoduché, myslím si, že ani já s Honzou, ale tím závodním životem mě Honza provedl skvěle a já jsem mu za to doteď strašně moc vděčný, protože ty roky, které jsme spolu trávili, tak opravdu toho času je to jak teďka v autě zhruba se spolujezdcem. Rok 2015, můj první velký závod, Kranjská Gora EXS Evropský pohár. Už to nebylo o tom, že jezdím tady regionální závody, ale už to pro mě byl poměrně jako big deal, protože jsem zrazu stál na startu s jedním z těch nejlepších evropských jezdců. A když tam jedete poprvé, tak to pro vás vůbec není jednoduché. To znamená, ten stres už pracoval, už jsem pochopil, že tady už se opravdu závodí, že už to není jenom to, že si hraju na kole, ale opravdu tady musím podávat nějaké výkony. Ale zároveň Kranjská Gora je tak strašně krásná, že jsem si ji absolutně zamiloval. A doufám, že se tam jednou podívám znova. V roce 2015 jsem samozřejmě jel i další závody evropského formátu, následně i české mistrovství a tak dále a tak dále. To znamená, ta moje závodní kariéra na kole dál rostla. Pak přišel další zlomový rok, a to rok 2016. Rok 2016. Můj první rok v továrním týmu CTM a zároveň první světový pohár v Lourdech ve Francii. Za mě asi jedna z nejnáročnějších vzpomínek, jakou vůbec na downhill mám, protože to byla podle mě jedna asi z úplně nejtěžších tratí, jakou jsem kdy v životě jel. A zároveň tím, že bylo jaro, tak to počasí bylo takové, že dole pršelo, nahoře mírně sněžilo a ty kameny byly fakt oce zlé, bylo tam hodně bláta, takže jsem hodně padal a ty pády na kole nejsou vůbec příjemné a občas jsou i dost bolestivé, to znamená, v tomhle to nebylo vůbec jednoduché, ale zároveň to byl, si myslím, jeden z těch nejlepších roků, jaké jsem obecně na tom kole měl. Ten rok jsem pokračoval dál na světových pohárech a evropských pohárech a některých vybraných českých závodech.
a nastal rok 2017. A rok 2017 pro mě v té kariéře byl ten absolutně nejvíc klíčový pro to, abych já se mohl dostat někdy v životě do auta. A paradoxně to vůbec nebylo přesto, že ten rok mi bylo 18 let, ale bylo to přes zranění. Ten rok jsem měl naplánované světové poháry, evropské poháry, ale hlavně mistrovství České republiky v Koutech nad Desnou, na které jsem se absolutně nejvíc těšil, protože to byla moje nejoblíbenější trať, byla mi nejbližší a najezdil jsem na ní asi nejvíc tréninkových hodin. To znamená, měl jsem pro sebe velkou šanci získat juniorský titul mistra České republiky. Sezóna pokračovala, odjel jsem poháry, které jsem měl, a odjel jsem svěťáky, odjel jsem některé Evropy a následoval tréninkový závod na Slovensku v Kubínské Holi před mistrovstvím České republiky. Vrátil jsem se zrovna z Lenzerheide ze Švýcarska, ze světového poháru. To znamená, tam byla hezká návaznost, byl jsem skvěle rozjetý. A Kubínská Hola byla v něčem speciální. Byla speciální pro mě v tom, že tréninkový den byl 5. srpna. A já mám 5. srpna narozeniny a zrovna ten rok jsem měl 18. narozeniny. To znamená, 5. jsem měl 18. A zároveň jsem se těšil, že po tady tomhle závodu 9. budu dělat svůj řidičský průkaz, což pro mě bylo absolutní alfa a omega, na co jsem se prostě nejvíc těšil na léto. Ale myslím si, že tak to měl asi téměř úplně každý, kdo čekal na ten 18. rok, až bude moct řídit auto. Ten den 5. srpna bylo neuvěřitelné horko, bylo až 35 stupňů. Zároveň lanovka byla strašně pomalá. To znamená, když na sobě máte veškeré chrániče a všechno, tak se opravdu velmi potíte. Když jsem stál na startu na některou z tréninkových jízd, tak na startu přede mnou spadl kluk a nikdo mu nejel pomoc. To znamená, já jsem se rozhodl, že mu pojedu pomoct a ten start byl úplně na rovince. Tam téměř jako nešlo nic moc, co vymyslet. A než jsem k tomu klukovi dojel, tak z ničeho nic jsem vlastně ležel vedle něho. Vůbec nevím doteď, jak se to stalo. Seděl jsem tam a on mi paradoxně říkal, jestli já nepotřebuji pomoct. A já jsem říkal, ne, teď já jsem měl pomoct tobě, jestli ty jsi v pohodě. A on mi řekl, jo, já jsem v pohodě, ale ty úplně nevypadáš, že bys byl v pohodě. A měl pravdu, já jsem si myslel, že to v pohodě bude, ale v pohodě to nebylo. Na 4x jsem si zlomil tu klíční kost s tím, že ta kost i mírně vylezla. To znamená, nebylo to vůbec nic příjemného. A tím pro mě skončila, dá se říct, pohádka o tom, že bych mohl být mistr České republiky v juniorech na kole. A zároveň to pro mě byl opravdu velký zlomový bod na tom kole, protože tím, že můj táta závodil v rally, tak má vidina byla toho, že se někdy do toho auta dostanu. A tady tohle byla už taková ta třešnička na dortu, kdy jsem věděl, že nebudu mistr České republiky a nebudu mít řidičský průkaz v den, kdy jsem chtěl. To znamená, 5. se to stalo, 9. když jsem měl dělat řidičák, tak jsem ležel v Olomouci na sále, kde mě operovali. Dali mi tam titanové destičky a šrouby, aby se to dalo vůbec nějak dohromady. Já si pamatuju, že už v nemocnici, ještě než mi vůbec ty šrouby tam ten pan doktor dal, tak jsem se ho ptal, jestli s tím jako budu moct někdy v životě sedět v závodním sedáku, protože jsem nevěděl, tak jsem se mu to snažil nějakým způsobem vysvětlit, tak jsem mu to vysvětloval velmi polopatě, že závodní sedák a připoutání v závodním sedáku, jak kdyby na sobě měl padák, to znamená, jde to přes tu klíční kost. A on se mě ptal, proč se na to ptám, když jezdím na kole, já říkám, no, ale já chci jednou jezdit v autě. A samozřejmě vím, že táta nikdy moc nechtěl, abych do toho motorsportu šel, protože věděl, co to všechno obnáší, ale já jsem se stál pevně za svým a tím, že moje rodina byla v nemocnici, když mě viděli trošičku měkčí, tak jsem toho samozřejmě využil a už tak nějak oklikou jsem se domluvil s Jarkem Orsákem, že bych pod ním chtěl jezdit a vesměs pomohlo mi to zranění k tomu, že jsem se do toho auta dostal, protože táta v té nemocnici roztál a řekl, OK, můžeš si zkusit sednout do malého auta, bude to prostě kapový Adam a uvidíme, co kdy dál. Ten plán byl takový, že v tom kapovém Adamu zůstanou 2 roky. Dostal jsem se z nemocnice pryč a samozřejmě moje první myšlenky na to, i když jsem byl fakt jako ve velkých bolestech doma, tak kdy co nejrychleji budu moct dělat řidičák. Řidičák se mi
povedlo naštěstí zhruba po měsíci až dvou udělat, což vůbec nebylo jednoduché, protože jsem moc nemohl zvednout ruku. Pokud vás zajímal příběh, jak já jsem dělal řidičský průkaz, tak mi to napište do komentářů. A samozřejmě začala mi absolutně nová etapa života. Věděl jsem, že mám brutálně otevřenou cestu, můžu kamkoliv cestovat a byl to naprosto skvělý pocit, ale hlavně jsem věděl, že si jednou do toho auta sednu, že to mám slíbené. Můj úplně první test v nějakém rádoby závodním autě byl v Kopřivnici a bylo to Citroen Saxo VTS, který měl rám. Já jsem tak poprvé mohl sedět na sedačce řidiče a ještě na nějaké cestě, která připomínala rychlostní zkoušku. A byl jsem z toho absolutně unešený. A když se na to teď vzpomínám, bylo to prostě strašně emotivní, já jsem byl za to hrozně rád. Ale bylo tam velké ale. Měl jsem fakt velké bolesti té klíční kosti. Já jsem ji sice moc necítil, ale v moment, kdy jsem si dal ten pás, tak já jsem tady měl ty destičky, které byly viditelné. Když jsem na ní měl ten pás, tak samozřejmě to poměrně dost bolelo. To znamená, s tímhle jsem ze začátku chvíli bojoval. Po tady tomhle testu se jela rally v Setín, kde jelo to dané auto, ve kterém já jsem měl nakonec závodit. Byl to Opel Adam, kapová verze. A tam jsem poprvé v životě v něm seděl na silnici. Samozřejmě jsem nemohl jet rychle, ale dovolili mi přejet s ním z uzavřeného parkoviště do servisní zóny. A pro mě to byl jeden z asi nejkrásnějších momentů, který z toho rally si zhruba pamatuju, protože poprvé jsem byl v autě, které mělo sekvenci, které mělo fakt už jako pořádné závodní sedáky. A ten pocit, když je vám 18 a sedíte v závodním autě, tak je absolutně nepopsatelný a přál bych ho absolutně každému. Rok 2018, můj první závod v životě. Byla to Herok de Sparelli v Belgii, které se jelo na slavném okruhu Spa-Francorchamps. A vůbec to pro mě nebyla procházka růžovým sadem, protože brutálně pršelo. Musel jsem si zvyknout na to, že už tam nejsem sám, že už je tam se mnou spolujezdec a že už to není hra jednotlivce, jaká byla na kole, ale že už je to týmová hra. Ale nebudu lhát, na tom prvním závodu jsem u toho rozpisu moc ještě nevěděl, co dělám. A spoléhal jsem na to, že z kola mám poměrně dost dobrou paměť a ty zkoušky si doteď vybavuju velmi dobře. Ale tu rally jsem si strašně užil, dokončili jsme ji a to pro mě byl neuvěřitelný moment. A strašně, strašně rád na to vzpomínám, protože tím, jak náročné to bylo, tak já jsem to vnímal, že v tom autě úplně letím na zvukovou rychlostí a když se teď podívám na ty videa, tak teď bych se za ně poměrně dostyděl, ale tehdy jsem to vnímal úplně jinak. Jak už jsem říkal, tak tím, že to pro mě byla první rally, tak jsem zároveň na sobě měl poprvé i kombinézu. A i na tady tohle si vzpomínám, protože já jsem ji pak nechtěl vůbec sundat a dokonce, když jsme šli po závodech na večeři, tak jsem se ji prostě nesundal, zůstal jsem v té dost smradlavé kombinéze, která byla ještě od šampaňského, protože můj táta s Jarkem slavili poměrně dost úspěch toho, že jsme tu rally dokončili. Tak jsme šli na večeři a já jsem odmítl si to kombinézu sundat, protože pro mě to byl tak emotivní okamžik, že jsem ho chtěl prožívat co nejdýl, takže a jsem tam seděl s úsměvem a s dokončenou rally, ale samozřejmě těch úskalí, které tam bylo, tak taky nebylo málo. A jak už jsem říkal, pro mě ta rally byla poměrně i náročná v tom, že poprvé v životě jsem si musel zvykat na to, že na tu chybu, která může případně nastat, nejsem sám, ale musím fakt tady hrát týmovou hru. Nejen, že jsem dřív nikoho v helmě neslyšel, a opravdu jsem jenom zodpovídal sám za sebe. Ale teď už jsem měl vedle sebe někoho, za koho také nesu zodpovědnost. A slyším ho velmi a musím ho poslouchat. S tímhle mi poměrně hodně pomohl Karel Vajík, který mě provázel tou školou toho rozpisu. Jak si vůbec napsat ten rozpis, co to vůbec rozpis je. A že to není jenom to, co já jsem si myslel, že to je nějaká levá, pravá, tamhle, ale že to má svůj přesný řád. A díky tady tomuhle dneska mám rozpis, jaký mám a můžu se na něho 100% spolehnout. Naštěstí, s čím mi poměrně dost pomohlo kolo, byla disciplína. Protože i na tom začátku, tak nenechat se unést v vozovkách tím, co jsem si mohl v hlavě myslet, že teď jezdím rally a už je to úplně jiný velký svět. I když vlastně zcela v realitě pak vůbec nebyl. Tak obecně opravdu zůstat disciplinovaný, trénovat dál a vůbec rozvíjet tady tyhle ty schopnosti. S tím mi samozřejmě pomáhal jak táta, tak Jarek. Ale abych se v tom autě mohl posouvat dál a nejen tím rozpisem, který jsme rozvíjeli s Karlem, tak bylo i podstatné se zaměřit na to, že už nejak na kole si prostě klikám tlumiče sám,
ale už tady mám inženýra, se kterým musím vlastně řešit a musím mu dávat nějakou odezvu toho auta. Nebudu vůbec lhát. První 2 až 3 roky jsem samozřejmě cokoliv on mi řekl, odsouhlasil, protože jsem to auto necítil. Já jsem ho cítil to, co dělá, to, co by mělo dělat a jak by ho asi zhruba podle sebe měl řídit. Ale že bych mu řekl, tohle nastavení bylo dobrý, tohle bylo špatný, tak to se přiznám, vůbec ne. To znamená, kdokoliv začínáte a nevíte, jak přesně si nastavit auto, není to vůbec špatně. K tomu se postupně propracujete. To kolo mi dalo neuvěřitelný cit. Cit proto, že jsem mohl daleko lépe cítit auto a že jsem byl nějaká prázdná listina, na kterou táta a Jarek mohli psát. Protože jsem neměl vlastně žádné návyky, ať už z motokár, ať už z bukin, které vyžadují trošičku jiný styl řízení právě tady v tomhle motorsportu. Co jsem ale samozřejmě musel pochopit dál, je, že ta cesta se dá využívat úplně jinak, než já ji vidím. To znamená, dá se katovat, ale někde samozřejmě musím být velmi na úzko, protože je tam prach, může to být nebezpečné a tak dále a tak dále. To znamená, těch věcí, na které jsem si musel zvyknout, byl nespočet. A přejít právě z toho sportu, kde v helmě jste sám a jste tam za jednotlivce, není vůbec jednoduché, pokud je to týmová hra. Ale já si myslím, že jsme tím úspěšně prošli a ta kariéra mohla dál pokračovat a dál se rozvíjet. Já vám děkuji, že jste to video dokoukali až sem, děkuji vám za podporu a podpoříte nás nadále tím, že sem dáte like, dáte odběr a budete nás sledovat dál. Díky moc, mějte se a u rychlostních zkoušek, ahoj.